Vítám vás na mobile.cz u videopohledu na Sony Xperia Z1 Compact, tedy telefon, na který řada z vás netrpělivě čeká. Telefon byl představen teprve před 2 až 3 týdny v Las Vegas, kde jsem také byl a kde jsem pro vás telefon nafotil a natočil. Překvapivě brzy se ale dostává také k nám do redakce a zanedlouho se začne prodávat také na českém trhu. Takže se nyní na tento telefon, který řada lidí považuje za alternativu například k Apple iPhoneu, můžeme nyní podívat podrobněji. Pojďme tedy na to. Sony Xperia Z1 Compact opravdu dostojí svému názvu, protože je doopravdy kompaktní. Jedná se konečně o první verzi mini vlajkové lodi, která nepřináší žádné kompromisy ve funkční výbavě, a to je v podstatě největším lákadlem tohoto telefonu. Dostat špičkový přístroj v malém balení. Jak ale malý ve skutečnosti tento telefon je, tak to ukáže právě nyní naše srovnání. Máme zde vedle Apple iPhone 5S, se kterým řada lidí tento telefon srovnává, a jak vidíte, tak Apple iPhone 5S je o malinký kousek nižší, užší a samozřejmě je také tenčí. Xperia Z1 Compact totiž v pase měří 9,5 mm, což je více než právě Apple iPhone 5, který má ale, jak nutno dodat, pouze 4-palcový displej. Na druhou stranu, pokud bych si měl vybrat, který telefon se mi pohodlněji drží, tak je to rozhodně Xperia Z1 Compact, která díky tomu, že má zaoblené rohy a je o něco tlustší, tak do dlaně padne s daleko větší jistotou a mnohem lépe a pohodlněji si drží. Takže za mě, pokud bych se měl rozhodnout, určitě Xperia Z1 Compact. Pokud srovnáme telefon ještě s druhým 4,3 palcem na trhu, s druhou zmenšenou vlajkovou lodí, kterou je HTC One Mini, tak vidíte, že naopak Sony Xperia Z1 Compact menší a jak vidíte, tak je také podobně velká nebo podobně široká nebo o něco širší. Na druhou stranu, pokud bych si měl nyní vybrat, který telefon se mi pohodlněji drží, tak je to stále Z1 Compact, protože právě HTCčko zde má takovéto trošku ostřejší rohy, když jsou zakulacené a do dlaně malinko více řeže. Co se týče tedy velikosti, tak vidíte, že se jedná opravdu o kompaktní telefon, i když výrobce mohli jít ještě dále, a jak vidíte, tak vedle displeje a hlavně nad ním a pod ním máme poměrně hodně volného místa, což dokazuje to, že narvat takto špičkový výbavu do kompaktního těla není vůbec jednoduché. Co se týče displeje, tak možná by se ale ještě mohl zvětšit na 4,5 palce a zachovat stejné rozměry. To už ale spekulujeme, buďme rádi alespoň za toto a buďme rádi, že telefon má právě 4,3 palcový displej, který se dobře ovládá. Ještě než se dostaneme ale k displeji, tak se pojďme podívat na design. Ten je skutečně totožný s vlajkovou lodí Sony Xperia Z1, tedy s nezmenšenou sestrou tohoto malého modelu. Opět zde máme krásnou kovovou konstrukci, která příjemně chladí do dlaně, vypadá výborně a také přináší voděodolnost s certifikací IP55 a 58 a s tím, že dokonce zde máme spoušť fotoaparátu, díky které lze fotit dokonce i pod vodou. Co se týče designu jako takového, tak ten je opravdu stejný. Máme zde ale více barevných variant, kromě této konzervativnější černé. Zde máme potom ještě bílou, takovou kanárkovou, žlutou a také růžovou barevnou variantu. My je máme naznačené zde na této krabičce a opravdu si vybere skutečně každý. Pokud se podíváme na jednotlivé prvky telefonu, ty jsou zcela stejné jako právě u vlajkové lodi Sony Xperia Z1. Vzhledem k tomu, že zde máme Omnibalance design, který používá Sony u svých telefonů už nějakou dobu, tak zde máme opět ikonické vypínací tlačítko, které se dobře tiskne a je ideálně umístěno na pravém boku. Pod ním máme trošku menší klávesu pro regulaci hlasitosti, kterou si někdy trošku přehmátnete, pokud budete mačkat právě tlačítko pro vypínání a zapínání, ale za počase se na to lze zvyknout. Zde potom chválím za spoušť fotoaparátu, kterou mnoho výrobců dnes už ignoruje a jsem rád, že Sony se tohoto neduhu nedopouští. Nahoře máme 3,5 mm jack, dole máme reproduktor a poutko a otvor na provléknutí poutka. Vidíte, že vzhledem k tomu, že je telefon vodotěsný, tak všechny konektory, kromě 3,5 mm jacku, kterému natečení vody nevadí, máme pod krytkami. Pokud to vezmeme zde
od levého rohu, tak zde máme micro USB konektor pod krytkou, micro SD slot pro kartu a potom slot na micro SIM kartu. Všechno v takovýchto šuplíčcích. Jak vidíte, máme zde stejně jako u větší Xperia Z1 také konektory pro připojení doku. Na zadní straně máme potom fotoaparát s rozlišením 20,7 megapixelů, ke kterému se za chvilku dostaneme. Pod zadním krytem máme baterii s kapacitou 2300 mAh. Uvidíme, kolik telefon vydrží na jedno nabití. Zatím to je takový průměr, ale zatím testujeme telefon pouze jeden den a v dalším videopohledu, v prvních dojmech a samozřejmě také v recenzi přeneseme podrobnější zkušenosti z používání, protože to bude jeden z nejdůležitějších faktorů u tohoto telefonu. Je potěšující, že na rozdíl například od právě zmiňovaného HTC One Mini, zde nezapomnělo Sony na NFC technologii, která se zde rovněž nachází. Takže opravdu, jak vidíte, zde máme vše. Možná ještě zmíním špičkovou výbavu uvnitř. Máme zde totiž 4-jádrový Snapdragon 800 s taktem 2,2 GHz, kterému asistuje Adreno 330, tedy zhruba to nejlepší, co si dnes můžete v mobilním telefonu pořídit a opět tedy zde nemáme žádné kompromisy. Pojďme se podívat na displej. To je vždycky u Sony trošku těžká kapitola, protože Sony s technologiemi displejů trochu mlží a panují otázky i v případě Sony Xperia Z1 Compact, jestli se jedná o TFT-TN displej nebo IPS displej. Mě osobně to ale zas tak moc nezajímá, protože důležitější jsou reálné zkušenosti s používání telefonu. A na ty se nyní můžeme podívat. Displej má úhlopříčku 4,3 palce, jak už jsem říkal, mohl by mít maličko větší, na druhou stranu jsem za tuto velikost rád, protože díky tomu obsáhnu opravdu pohodlně celý displej jednou rukou, nemusím přehmatávat jako u velkých pádel a je to konečně po dlouhé době příjemné zpestření. Displej je také úžasně jemný, díky rozlišení 1280x720 pixelů dostáváme jemnost 342 pixelů na palec, což je opravdu nádherně jemná podívaná, jednotlivé pixely zdaleka vůbec nerozeznáte a nějaké Full HD rozlišení by na tomto displeji bylo úplně k ničemu. Pokud se podíváme na samotné kvality displeje, zde opravdu nemá smysl rozebírat, jestli je displej typu TFT-TN nebo IPS, protože Sony o tom takticky mlčí a pouze prozrazuje, že se jedná o TFT displej, což samozřejmě dobře víme. V praxi jsem ale s displejem velice spokojený. Má dobré pozorovací úhly, já tady zvýším jas na maximum, abyste si toho dobře mohli všimnout. Vidíte, že má výborné pozorovací úhly, syté barvy, také jsem spokojený s podáním černé, která vůbec není špatná, já tady spustím nějakou aplikaci, která by mohla mít černé pozadí, pokud ji tady nyní v rychlosti najdu, například tato, tak vidíte, že ta černá je opravdu černá a Sony si s displejem opravdu zde neuštědřilo žádnou ostudu a myslím, že se displej rozhodně povedl. Vyvážení bílé barvy si dokonce můžete regulovat samostatně, zde v displeji si můžete takto zregulovat, jak chcete přesně mít vyváženou bílou barvu a Sony přispěchalo s několika marketingovými a i v reálném životě použitelnými vylepšeními typu Triluminos, Bravia nebo X-Reality, které vylepšují zobrazení obrázků nebo videí na tomto displeji. Takže za mě displej má rozhodně palec nahoru a rozhodně to není taková ostuda jako například v případě Sony Xperia Z. Zde je displej opravdu výborný a jsem s ním spokojený. Na displeji máme diodu, která se nyní takto lišácky skrývá právě ve sluchátku a nyní nám na nás nebliká, ale vy si můžete v nastavení zapnout nastavení displeje a potom vám může oznamovat zmeškané události nebo například červeně svítí, pokud se telefon nabíjí. Žádná další konfigurace ale dostupná není, jak vidíte. Na displeji máme ještě 2-megapixelovou přední kamerku, která slouží pro videohovory a jak vidíte, pod displejem nemáme žádná tlačítka, protože ta máme právě na displeji. Pokud se podíváme na druhou stranu, tak zde máme fotoaparát s rozlišením 20,7 megapixelů a Sony jej opět ověšilo svými marketingovými označení, jako je XMORG RS G-Lens a vylepšení Bions, takže to dává tušit, že by fotoaparát měl být opravdu špičkový. Díky tomu, že zde máme clonové číslo F2.0 a displej a fotoaparát je širokouhlý, je 27 mm, tak se jedná o stejný fotoaparát, nebo alespoň možná velice podobný fotoaparát, jaký Sony použilo právě ve své větší vlajkové lodi Sony Xperia Z1 a také fotografie by měly být totožné. My jsme s telefonem včera celý den fotili a fotografie jsou spíše průměrné nebo mírně nadprůměrné. Samozřejmě
telefonu nepřeje současné sichravé šedé počasí, takže se nemůže předvést, ale vypadá to, že se bude opět opakovat situace, kterou jsme zažili v případě Xperia Z1, kdy zpočátku nebyly fotky a snímky příliš krásné a v počase se to zlepšilo každým přicházejícím updatem. Takže rozhodně nemůžu označit fotoaparát za špatný. Myslím si, že je to lehký nadprůměr, ale zatím nějaké oslňující výsledky nepodává, ale to všechno odhalíme právě až v naší, při našem podrobnějším testování a samozřejmě při dalším videopohledu a také v recenzi klasické psané. Mnoho z vás se ještě ptá na reproduktor, který máme umístěn zde na spodní straně. Jedná se o mono reproduktor, takže když si takto zakryjete, tak se vám zvuk přeruší. Co se týče kvality zvuku, tak ta je stejně jako u Xperia Z1 průměrná, chybí zde basy a ten zvuk není nějak uchulibý, takže rozhodně na nějaké delší poslouchání hudby přes hlasitější reproduktor to není maximálně na to vyzvánění, to stačí. Co se týče vnitřní paměti, tak telefon má 16 GB vnitřní paměť, ze které zbývá 10 GB pro uživatele. Celková paměť reálná činí 11,79 GB. Ještě se v rychlosti podíváme na operační systém. Vidíte, že máme zde verzi 4.3 a to prostředí je zcela totožné jako u Xperia Z1, takže pokud vás zajímá prostředí jako takové, tak se už nyní můžete podívat na náš videopohled na Sony Xperia Z1. Ještě vám nyní ukážu v rychlosti prostředí fotoaparátu, který opět má v tento super automatický režim, na který ale fotí pouze 8-megapixelové snímky. Pokud chcete fotit v plném 20-megapixelovém rozlišení, tak si musíte přepnout takto na manuál, zvolit si některý ze scénických režimů, případně je vypnout a v nastavení si zvolit právě 20-megapixelové rozlišení. Celková rychlost aplikace je opravdu špičková a to samé lze říci o celém telefonu. Za celý den používání i při velkém množství instalace aplikací a při velmi intenzivním používání se mi ani jednou nezasekl, nespomalil. Ta optimalizace je opravdu výborná, všechny animace jsou plynulé a za toto si zaslouží Sony velký palec nahoru. Tolik tedy dnešní videopohled na Sony Xperia Z1. Vy se samozřejmě můžete těšit na podrobnější první dojmy. V příštím týdnu vám přineseme podrobnější videopohled a samozřejmě se co nevidět můžete těšit také na plnohodnotnou recenzi tohoto zajímavého telefonu, který by mohl být první vlaštovkou, co se týče kompaktních telefonů se špičkovou výbavou. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u některého dalších videopohledů na mobilenet.cz.